Takže čaute lidi, zdravím vás u mé nové série ze hry Payday 2. Mohl jsem nezačít natáčet Payday 2 The Heist, ale jelikož když to bylo prostě free, jsem si to zkusil zapařit a nebavilo mě to. Tak jsem se rozhodl, že si koupím Payday 2. Pokusím se s tou udělat nějakou sérii o 5 dílech, tomu se ani nedá říkat seriál, to je jedno. No, tak se na to vrhneme. Takže nějakou nestel, abyste vám ukázal, jak hraju. Frogsten Breakout na very hard. Aby tady to bylo trochu zajímavý, mě nejde, tak dám třeba transport. Takže do budoucna se, jestli tady to bude mít aspoň ty zhlédnutí, prosím, tak by se mohl natáčet ne sám s více lidma. Jenom abyste věděli, mám koupený DLCčko na snajperky. Jo. Do popisku vám napíšu nějaký používám perky a do čeho si dávám skilly. Tady je moje první trefa do živého objektu. Takže a se je tady ta mise o tom, že no nevím, že je DLC, ale to jsem tak trochu pochytil. Prostě tady tím jsme nabůrali do obrněných vozů a máme za úkol je vybrat věci, jak nečekaně, když je do Payday. Ještě musím přebít, aby se taky někdy mohl vidět na nebe, ale to je jedno. Okrým otevřenej, tak se na to tady budou brát. Tím jdu, tady pomáhat. No, to jsme jich zničili. Říkáme docela dost zasvojenou se. Tak je jedno. Ups, shield down. Nebo vyšší. Jump. Jo, dobrý, máme tu kasku, takže to bychom do takovej pár minut mohli není. Bohužel, jako vždy tady nikdo není. No. Jak abych něco k tomu řekl. Nemám k tomu co říct, protože jsem to prostě já a já jsem takovej. Nebudu se vyjadřovat. Prostě kdo Paydayku vůbec ani trochu nezná, nikdy ho nehrál, nikdy ho neviděl, jde prostě o tom, nic složitého to není. Jste banda zlodějů v Americe. No a prostě máte několik nic. Takže jdeme to. Mě zajímá za to vůbec hraju. Ale to je Dallas. Je ten takový Wolf nebo Chains.
takže jsem Hoxton. Jestli se nepletu, tak bys měl být... Jestli se nepletu, měl bych být Hoxton. To aspoň, že nej... Nebo Houston. Zjistíme hned. Jo, Hoxton. Já myslím, že no. Těch hlasek nejsem moc. Tento tady ještě nádherně chudák. Já už to odnáším. Aha. Takže já tady dělám... Pakárny, oni už tady ty páky dávno odnáším. Fuck logic me. A jdeme na to. Za to nic moc nebude. Zajímá mě, jestli našli train haze. To bych si moc rád dal. Jo. Tohle je jenom tam. No já si nemusím prostudovat, tam jsem nevypadal tak debilně. No. Bez... Jo, a máme to. Takže tady by se mohl končit tady to video. Nebo když to vyjde tahle série, budu dělat nějaký takovýhle rychlý mise se budu snažit, ale když teda třeba přesáhne těch 5 lajků, tak to udělám s kámošma, budeme třeba The Big Bang, Hotline Miami, The Diamond, nebo nějaké takovýhle DLC mise, které se pokusím koupit. Tak. No, kartičky, vyneste něco dobrýho, hlavně ne masku. To taky dobrý. No, takže tady tím bych tohoto video mohl ukončit. Aha, tak nejsem ani jeden, ale to je jeden, takže čaute!